Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Já jsem batole na stole, co si posralo kastrole. A je mi špatně, já hlídám svůj byteček. Tome! Čuškundus, dámy a páni, vítám vás Peťan u Five Nights at Freddy's, čtvrtý díl, finálová kaptura. Finálová kapitola. A co nám tohle kapitola nabídne? To sám nevím. Ale vím, že já si nabídnu trošku zázvorovice. A vrhneme se na to. Je tady poslední díl Five Nights at Freddy's, čtvrtý díl, je to úplně poslední, jakože fajnová kaptura, je to úplně poslední. Já se dopiju a vrhneme se na to. Co ty na to, brácho? Nebo ségro, jestli se na to dívají aj holky. I když teda pochybuju, že by se nějaké holky dívali na můj plesnivý ožralý rypák, ale pokud ano, tak vám děkuji a já jdu hrát hru! A co děláš tenhle čas? Hojím si šuny na podstolem a dívám se ho, co tady jde. Jo. Jsou zamklí ve svém romu, opět znova jsme zamklí ve svém pokoji. Asi jsme dostali pětku na vysvědčení a naši nás tam zamkli. Zakázali počítač, PlayStation, Xbox. Nintendo Wii, všecko je zakázané, protože jsme dostali pětku schování, no vlastně pětka schování nejde, jsou kokot, trojka schování je nejhorší. Tak jsme asi dostali pětku z tělocviku. Nebo z výtvarky. Ale nebuď vystrašený, jsem tu s tebou. Dobře, dobrý den. Já jsem jakýsi soploň, chodím tady po jakési skurvené šachovnici. Co tady budeme hrát, šachy? Vypadá to jak nějaký Game Boy Color, kurva, co to je za grafiku toto, kdo to tvořil tady toto. Co ty čumíš, honí si šulina na moje posteli, ty kurvo. Kdo to potom opere? Já to prát nebudu. Co mám dělat jako? Dámy a páni, jsem z toho poněkud vykolejený, omluvte mě jako. Tak co mám dělat? Vystrat se do rožku, už ležím na zemi, no najednou ležím na zemi. Jsme si zlomili kotník, nebo jsme se tam svezli pohovně a spadli jsme na zem, rozbili jsme si frňák, nebo co? Zítra je taky den. Nebo zítra je další den, něco takového nám to napsalo. Zítra je taky den, ale dneska je taky den, takže potřeba, ať se trošku najebem. Teď je to vychrstlo na rypák, pálí to jak hajzl. Už jsme tady, dámy a páni, už jsme tady, počkejte, už jsme v akci. Klikněte sem. Hello? Tady, počkejte, tady jsou nějaké tyto návody jsou tady na mě. Poslouchej pozorně, jestli něco uslyšíš, tak zavři dveře. Close door, když holduju shift, dobře to funguje, holduju shit. Use the flashlight, ctrl, zasvítíme si pěkně dálkovýma světlama. Když tam pojede nějaký cyklista, tak bude pěkně nasraný, protože to já znám, kurva, z vlastní zkušenosti. Když jdete někde za chce, dámy a páni, moja příhoda, když jdete někde za chce, ožrali jak čuráci, nachcané máte v gaťách, posrané máte boty a jdete po silnici a do protisměru jede auto. Vy jdete po kraji, po trávníku a ona vás svítí dálkovýma s týma hvězdama a světlama. Co tam řídí nějaká světlana, že na mě svítí dálkovýma světlama? Nasraný jsou lidské píčus. Jedeme pryč. No, tak už to umíme hrát, dámy a páni, už to umím hrát přesně, jak se to má dělat. Už tam kdo si mrmle. Co máte za problém? Má tam vletět? Má tam posvítit? Dálkovýma světlama? Hajzlové? Nikdo nikde, nic je to v pohodě. A tady díky nikdo není, v šatňálesu. V šatňálesu nic není. Tak se ještě podíváme na tu postel. Oj! A pozor, tady už někdo strašil. Ohaha! Už tam kdo si hlídkoval! Ale já jsem ho vystrašil, pěkně jsem mu vysvítil očiska. Bez tak se ten kokot vracel někde z klubu. Šel, vole, po cestě namrdaný jak hajzl, já jsem mu zablikal do očima dálkovýma světlama, tak to zrovna otočil a šel zpátky, kokot jeden ožralý. No, to je paráda. Vypadni!
čuky čuky. Hej, už nemáme ani toto dám, ja preto som si šiel máš teďka, že nemáme ukazatele baterky, takže tá baterka už je asi nekonečná, jak nekonečný príbeh. Bude sa dneska strašiť, nebo až zajtra, pretože to tady moc nevypadá strašidelne. Co mám tak možu jako z osobního zkušenosti říct, že jsem se bál asi nejvíc u dvojky, tam byly takové nejstrašidelnější zvuky. Ale toto je docela čilůvka, jako toto je odpočinkové, zatím. Vypadni! Hnusáku! Jo, furt chce jít dom ten kokot, ale my ho nepustíme. Ale už se tady někdo motá, dámy a páni, už se tady motají ti plišáci. Ale kde pak? Já vás nepustím. To neexistuje. Ještě tady dlouho jsme nebyli vzadu se podívat. Ajajaj, co to je, co to? No je, co to bylo za strašáky. A nic dám já, páni, konce. Jsi tam? Není tam. Máme 5 ráno, stále se nic neděje, ještě jsem se neposral, takže je to paráda. První noc je úplně cajkovka. Úplná cajkovka, dámy a páni. Nemějte obavy. Nasrad na to. Vítěz! 6:00, pohoda, začínají Pokémoni, Walt Disney, kouzelný svět, svět Kačerová, Chiba Dale, Chiba Dale, zákon hájí, Chiba Dale, v tomto kraji. Dobře, v pohodě. 6:00, dámy a páni, kdo z vás jsou oldschooleři jako já, tak určitě si pamatujete. Vždycky o 6:00 začínal Walt Disney a jeho kouzelný svět, v sobotu a v nedělu na Nově to chodilo a byla to paráda, já se to miloval, nahrával jsem si to na videokazety Jáše. A je tady noc druhá. Dej si pozor, ticho, kurva, ticho! Je tady něco nového, vidím, že nic, nasrané v rožku, takže čus. Co mám tady hlídat? Haló? Už tam tancuje. Jak na veselce umlejna. To je horor, jako toto je fakt prvotřídní horor, dámy a páni. 1:00, nic se neděje! Už jsem myslel, že budu mít posrané slipy, že už to budu dávat do toho, vole, do čistírny a nic se neděje. Nebojím se ani trošku. Ani trošku se nebojím. Ještě někdo tady má se mnou nějaký problém? Krasavci! Nerozumím tomu. No, tady nejdu. Já končím. Tak to vám můžu, dámy a páni, upřímně říct, že jsem se takto kurva ještě snad nikdy u svojich, vole, hororových videí nelekl. Odral jsem si patu! Jsem si po ní přejel, vole, tady těma skurvenýma kolama, 10-tunovýma, velikýma. Zasranýma. Hej! Toto jsem se fakt ještě nelekl. Ty vole. Hello! A už tam zase tancuje! Už tam tancuje ten krasavec! Nějaké zvony tady bůchají, nějaké kukačky. Pojde. Já hlídám svůj domov. Musíme rychle, musíme být zákeřně rychlí, dámy a páni, musíme tady pořádně rotovat. Pojde, už je 1:00, jdeme na to.
Nikto nikde. Obrazy stále visí na své stěně, tak je to dobré. Já si připosilním. Aby nám nebylo sucho v hrdle. To je potom špatné, to se nedá potom hlídat. A jdeme dál. Podíváme se dozadu. No dívej se, už tam tancovali, vole, krasavci. Elektrobugí. Ty zmrde! Dobrý páni! Já vím, že se vám to velice líbí, jak se tady lékám, ty vole, bucha mě srdce, jak petardy na Silvestra. Ale já už na to fakt nemám sílu. 12 hodin, druhá noc, už to nezvládám, já jsem mluvám, dámy a páni, já v tomto nejsou znalý umělec ani hráč. Kurva. Musíme se rychle pohybovat jak Superman s Batmanem na fítu. Hej! Pojďme. Hlídám domov! Aby... Zmrde! To byla rychlá smrt, ještě jednou, Tome! Zkuste si na mě nějaké finty, vole, zapnu Fugisona, končíte. Zapnu Fugaref, tady Fugisona. Čo je, padej! A jede. Už se točí! Já jsem batole na stole, co si posralo kastrole. A je mi špatně, já hlídám svůj byteček. Ty vole, to by mě zajímalo, proč sem nedojde moja matka nepolí... One more time! Bliky, tady to musí už svištět! Jak na běžícím páse, kurva! Pořádně se musíš batolit po tém zašušněném koberci, jinak nás postrašiju! Dívej, tak? No a jedeš. Já jdu, dámy a paní, teďka už jsem to vysklil. Teď už se dívej, vole, dostanu se do třetí noci jak nic, blikando! Dálkové světla, baterka nevybitá, všechno šlape, pohodě. A jedu. Dívej se, a jedu. To je vlastně styl celé hry, vole, tak to se musíš přemísťovat, rychle. Rychle, vole, kouzelník. No a dělej! Kouzelník pokus tón! Tak se otoč tam, ty debile. Ty jsi kokot, tam se otoč. Dámy a paní. No, vypadni, tady musíme vyznat, vyženeme toho zlého ducha. A jedeme dál, ty to dáme, já si věřím. Bliky, cviky, bliky. Zavřu dveře, aby tady nebyl průván, kurva, a jedeme. Já se si nebudu srát tady, co by jsem tady s tím sral. Plazím se po nějakém skurveném koberci, ze kterého budu mít akorát spálené kolena. Jsou zvědavý, jestli je to matka ráno ošetří, protože jako to dost bolí, vole, když si spalíte kolena o koberec, dámy a páni. To je docela bolest. Nemusíte jet prostě tady. Zavřu, přivřu, zavřu. Takže okej, vole, jedu. Už se na to fakt soustředím jako tak. Ticho! Soustředím se. Otoč se sem. No tak tam jsou to ty debile. Na tu postel. No. Vyženeme zlého ducha. A jdeme dál hlídat. Nikdo nikde v pohodě. Zavřeme, vyvětráme. Já jsem si trošku zasral. Snad to nevadí. Já to vyvětrám dveřama a jdeme dál. Čus. Pojď ty debile. Nic v pohodě. Žijeme. Tak to si tu žijeme. V pohodě. Dobrý život! Uhni! Dvě ráno, dámy a páni, dáváme si to. Takhle musíme prostě valit. A už zmizel, dívej, už tam byl. Nemám strach! Ani trochu. Ani trošičku. Tome! Jedna ráno, parkanti vytahují bouchačky, vykašli se na plyšáky, postřílíme ty svině, tady jde o plyš. Dobří tanečníci tam byli na posteli. Ale ty mě nevyděsí, ty...
Rýchlovka to musí byť. To bylo si rýchlovka, zvonko hrá. Bliky bliky, nikto tam není, takže tady jedeme bliky bliky. Bliky bliky. Všetko v pohode, stíháme, vole. Rýchla rota ku předu. Čip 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 a Dale. Zákon hájí, čip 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 a Dale. V tomto pokoji. Co mám dělat? Zasi tam, dobře, dobře, jedeme. Dobře, a takto furt musíme tento cyklus opakovat. Dívej, bliky bliky. Já za chvilku hodím blinky blinky, protože už tu tinky vinky ožrali jak kurva, vole. Podej mi šminky, vole, namaluju se, vole. A už zmizel, dívej se. A tak zavřeme za ním pěkně a jdeme dál. Takže to musí být rychlovka, dívej se na to, vole, rychlá rota. Zavřu, přivřu, dělej, hyb se, vole. Hyb se trošku, dívej se na ty, vole, tady to oblečení, teď se musím podívat dozadu. Dozadu se podívej, ty debile. No, zmizni. No, dobrý. Tak, kurva, co mám dělat teď? Jsi to nakouslo, ne, nakouslo. Teď tady bude bez tak. A zmizni, zavřeme, pěkně. Jdeme! Neboj se toho, chlapče! Jsem tady s tebou. Bliky, bliky. Doleva. Nic, v pohodě, přivřeme, zavřeme, vyvětráme, prdneme si, jedeme! Takhle musíte pěkně kolovat, pěkně rotovat. Dvě ráno, v pohodě, Tome. Ti parchanti nevytáhnou bouchačky, takže se nevykašli na baseball. Čá! Videjko jsem vám natočil z Five Nights at Freddy's 4. Myslím, že tohle už je poslední díl, nevím, jestli ještě bude nějaké pokračování nebo nějaké DLC, knihovny a kokotiny a hovna. Takže dámy a páni, já se s vámi loučím. Pokud se vám videjko líbilo, zanechte lajčíky, prstíky nahoru. V popisku máte moji facebookovou stránku, tak tam dajte like. Pokud se chcete dozvědět, co budu točit za hry nebo tak. Já vám mávám. Papínek, užijte si prázdniny, já se s vámi loučím a čusando.